V Mostě se bude opravovat silnice na Hrad Hněvín. Pro obyvatele to bude znamenat několika denní omezení v příjezdu k areálu hradu. Po několika podnětech jsme se rozhodli v letošním roce přistoupit k opravám ulice Hradní, která je ve špatném technickém stavu. My si to uvědomujeme a vzhledem k zamýšleným rekonstrukcím, které z části již probíhají na hradě a plánovaným pro další rok, je potřeba zkvalitnit i samotný přístup. Termínu od 18. do 26. listopadu a dále pak 29. listopadu v době od 7.30 do 17. hodin bude platit částečná uzávěra silnice. V době od 17.30 do 7.30 hodin bude komunikace průjezdná. Termínu od 1. do 4. prosince bude cesta úplně uzavřena. A nebude tak možný příjezd do areálu hradu. Omezení se týkají úseku silnice od vodárny až po parkoviště u hradu Hněvín. Provoz na komunikaci bude řízen příslušným dopravním značením. Přistoupili jsme k tomu velmi zodpovědně, tak abychom spevnili jednak ty kraje a udělali celý nový asfaltobetonový kryt. Já věřím, že i tohle zpříjemní tu cestu samotnou uživatelům hradu Hněvín a velmi se těším na to, až dofinalizujeme celkové opravy na hradě, které tomu dají skutečně nový a moderní luk. Cílem mostu je zatraktivnit tuto městskou dominantu pro místní i turisty. Opravují se opěrné zdi, rekonstruuje kuchyň a trafostanice. Plánují se rekonstrukce restaurace a zasklení terasy, či rekonstrukce ubytovacích prostor. Jak by mohly interiéry hradu vypadat, ukázalo město most na několika návrzích.